A už jsem objevil, co v tom tak strašně mlátí. Tady ten, wow, tady ten oddělovací pléšek. Tady to má totiž nějaký křivý to uchycení, tak to bych chtělo, to bude asi první věc, co na tom udělám. A jo, tady se to zapíná, evidentně. Vypínač není rozpadlej, což je taky dobrá zpráva, drží to trošku pohromadě. To půjde. Tady nějaký potenciometr, už jako hodně vyběhaný. Co to je? Maximální ohmiáše, no nevím, co to znamená. Tady nastavení nuly, to bychom si mohli zkusit i bez nějakého připojení nějakých vnějších napětí. No, přepínač běhá celkem pěkně. Takže asi první věc, co udělám, než to třeba strčím do té sítě, tak bych to tady prostříkal tím kontaktolem. Já nevím, co tady ty elity, hele, já vím, že jsou 100% špatný, tak tyhle ty by se daly klidně hnedka z kraje vyměnit, ty asi jako jo, tam asi není moc co řešit, ale já to asi fakt zkusím zapíchnout do sítě tak, jak to je, no. A pak tady ten elit bude 100% špatný, to nevím, co to je, čekal bych, že to bude pravděpodobně asi nějaký ten vyhlazovací za tím usměrňovačem, ale přijde mi zvláštní, jakože bude celkem malej kapacitou, 8 mikro jenom, to mi přijde fakt zajímavý. A ani nevidím usměrňovač pořádně, co je z toho usměrňovač? 11A31, jo, ok. To bude Ačko, to by mohla být dioda, tohleto Ačko. TA, nevím, netuším. No, je to celý celkem strašně zajímavý, takže se na to těším. A teď právě už vidím další problém. A tamhle ten hovňáček je tamhle v tom místě prasklej. Takže to až tak dokonalý nebude. No, takže co to je? To je na střídavej vstup. Podle té vlnovky, nebo co to je tady. Takže, ok. Tak, přístroj jsem prostříkal kontaktolem, obzvlášť ty přepínače. Pak jsem to taky natřel tady mazivem, nějakým olejem a vazelínou, jak to vyšlo. Takže tohle už krásně funguje. Potom, další věc, co jsem tady udělal, bylo to, že jsem namazal ten vypínač a prostříkl kontaktolem. A ještě tady ty potenciometry. Jo, tady jsem dal kontrolku a nějakou žárovku 12V, co tam má být podle dokumentace, tak a zkusil jsem to zapnout do sítě, no a co se stalo? Konkrétně nic, absolutně se nic nestalo. No, takže klasika, jde se po drátku, tady máme červený drátek, no a nedošel jsem ani moc daleko a našel jsem tohle. Hej, to je nějaký upadený. Takže teď přijde krásná zábava zjistit, jak tady u tohohle z toho voliče napětí funguje to přepínání a kam to teda mám zandat. No a potom, až to teda zjistím, tak už by to teoreticky fungovat mohlo. No a pokud by byla tohle z toho jako jediná závada, tak by to bylo celkem easy. Ale to si nemyslím. Takže tohle rozhodně někde zapájím podle dokumentace a uvidíme. Tak, máme zapájeno a jdem se podívat na ten zázrak, co se teda stane. Wow. Strašidelný teda trošičku. Jak to se zacinkalo. OK. Svítí to, bzučí to. Jasně, chtěl by to asi zaplnit nějaký rozsah, že? A? Rudička se nám pohla, co? A trošku to reaguje. Nastavení nuly. Asi nastavuje nulu. No. Jo, tak teď by tam chtěl zase připojit nějaký napětí nebo něco. Tamhle
se nám žhaví stabilizátor v jednom místě, což taky asi není úplně ideální. Ale asi to nevadí, ale jede to teda, ha, je to teda pekelný stroj. Už jenom podle toho zvuku a no, ok, tak uvidíme, co dál. Tak tu mašinu rozjedem. Už to valí pěkně. Jsou nějaké ty. A se tak probouzí zdlouhavě. Tak jako každý elektronkový zařízení. No, ještě se to trošku bude. Ještě to trošku bude chodit. No, ty vado. Tak, zjišťoval jsem pár věcí, co tu mám vlastně na panelu. Zde teda nějaký přepínač rozsahu, nějaké to nastavování té nuly. A tady ty přepínače dole jsou celkem zajímavé. Konkrétně tady máme tlačítko pro měření kladných napětí, potom pro měření záporných napětí, což je zajímavé, protože to mění obrací polaritu. Potom se tady měří odpor, ale potom, co jsem si přečetl návod, tak jsem zjistil, že je potřeba, aby byly vzadu připojené baterie, takže teď to fungovat nebude. Potom tu máme střídavé napětí, ale zase zde bude asi trošku zrada, protože pravděpodobně budeme potřebovat sondu měřící na toto. Potom tady indikátor nuly, to funguje. Tak, měřák se nám krásně ustálí někde uprostřed zhruba a můžeme kontrolovat různé změny napětí v obou vlastně polaritách. Potom tu je přepnutí na měření různých, řekněme, nesinusových napětí, nějaký ty špičkový napětí nebo takhle. Výsledek je v podstatě takovej, že to měří nějakou jakoby efektivní hodnotu. Vůbec jsem to nepochopil z toho návodu, ale něco takového by to mělo dělat. Prostě nějaký jiný signály než ty špičkový. No a to poslední je úplná nějaká blbost, to si tady radši přečteme. To je tlačítko pro měření průchozí sondou, což takovou sondu taky nemám, takže to asi řešit ani nebudu. No a teďkon jsem se rozhodl, že teda, můžete si všimnout, jsou tady už oddělané šroubky a takhle, že oddělám ten přední panel a trošku ho vyčistím, protože zdá se, že měřák jako takovej nějak jako funguje, co jsem tak zatím zkoušel. No a chtělo by to hlavně teďkon vyčistit. Naučím vás sundávat tyhle ty hmatníky s takovým tím šroubkem z vrchu, protože na takovémhle zařízení většina lidí neví, jak jako to dostat dolů. A často se stane, že to pak člověk zničí, bych řekl. Tak. K první co, tak si dáme to zařízení takhle do polohy ležmo. Potom, to už v podstatě přichází, vezmeme šroubovák a povolíme ten šroubek uvnitř. Nebudeme ho vyšroubovávat úplně, ale jenom tak nějak třeba řekněme, aby tam byl pod ním tak milimetr a půl nebo tak nějak. No a teď to přijde. Tady se to zrovna podařilo krásně takhle vytáhnout, což bylo snadné, ale ono to právě nejde vždycky, jo. Takže zkusíme další. Tady vím, že to takhle nešlo, ale když je ten šroubek vlastně volně už by aj vypadl ven, jo, už tam nedrží, tak ten hmatník furt nejde ven, takže co teďkon s tím, jo, fakt to nejde a předtím jsem za to rval taky hodně a nešlo to. Takže dělá se to tak, že se dá šroubovák do toho šroubku v podstatě, nechá se to teda povyšroubený nějaký ten milimetr a půl zhruba a teď se veme normální kladivo a do toho šroubováku se z vrchu klepne. Nemusí to být nějak výrazná rána, co se to člověk nechce zničit, ale přiměřená k tomu, aby to pěkně odskočilo. Asi k tomu teda vezmu tady ten kratší šroubovák, aby se mi to líp drželo, takže takhle chytnu ten hmatník. Trošku to zařízení jakoby i nadzvednu. Takhle, jo. Takhle to nadzvednu a teď do toho klepnu. Takže takhle
Nadzvednout a... Jo, to je ono. Jo? Pro ty, co to neznají, principem tohohle toho úkonu je to, že tady je takovejhle vnitřní mezikus, který je vlastně v tom narvaný a on je takhle konický, tady je prostě... Jo, on to asi... Asi je to logický, ne? No a on je v tom zaseklej a jak je v tom zaseklej, tak je to přimáčklý k té hřídelce a člověk vlastně to musí toto dostat vlastně, jakoby takhle se to musí povystrčit z toho ven, aby se to uvolnilo. No a to se nejde udělat tak, že tam je ten šroubek a klepne se do toho. Jinak to snad ani udělat nejde. No, takže takhle se dělá, takhle se sundávají tyhle ty hmatníky. Takhle no. Tak, komponenty máme dole. Já sundám ten hlavní panel, všechny ty plastové části vyleštím a v dalším videu se podíváme na výsledek a zkusíme si třeba už něco opravit. Tak to je pro dnešek všechno. Zatím čau.